Ahojky všem, kdo už jste online, jestli někdo jste vůbec, víš, nějaký antény, musím schovat, jsem se probudila jak čertík z krabičky dneska. A takže zdravím, přeji krásné dobré ráno všem a pokud tam někdo budete a uslyšíte mě a uvidíte mě, tak mě prosím dejte vědět, že tam jste a že to funguje všecko. Ať vím, že je to v pořádku, ale zase hýbou se mi tady ty tečky všechny a tak. Tak věřím, že ano. Já už vidím dokonce palec nahoru, tak to vypadá, že by to mohlo fungovat. Tak paráda. Tak kdo máte dotazy, tak samozřejmě jsem s nimi. A budu mít dneska zase takový frmol, takže v 10 opravdu potřebuju, nebo teda v 10.15 potřebuju končit. Takže abych stihla zase spoustu věcí, než se budu muset chopit Matěje našeho. A takže šup jsem z dotazy. A všem přeji ještě jednou dobré ráno. A teď mám úplně výpadek. Nicméně už za 14 dní vlastně od soboty, teďka to bude 14 dní, co dorazím do Plzně na sraz Danulek, kdo nevíte. Moc se těším, kdo jste ještě na to nekoukali nebo nevíte, tak se to bude konat v Sokole a kdo budete chtít, tak se můžete zakoupit vstupenky na hubnutizdančou.cz. O týden později pak dorazím do obce Knínice, Moravské Knínice, je to u Brna. Tam taktéž najdete vstupenky v e-shopu mým, hubnutizdančou.cz. Je to vždycky sobota, sraz je v 10, pak se vyrazí na trasu s kvízem, kdo bude chtít, může si ji projít, kdo bude chtít, tak si ji proběhne. Kdo vyluští kvíz, může se zúčastnit slosování o dny do členství a budeme se tam povídat a věřím, že si užijeme tak jako hezký dopoledne, přes den vlastně. Hezký den a když bude čas, tak vymyslím i nějakou třeba hru a aby jsme si užili i nějakou legraci. Takže toť ke srazům, které se blíží. Za 14 dní už Plzeň, hned potom Knínice. A moc se na vás na všechny těším a uvidíme, v jakém počtu se sejdeme. Ale všechno se děje tak, jak má, takže i kdybychom byli třeba v 5, tak to bude určitě skvělý a já myslím, že si to moc užijeme. Tak ahojky Peťo, ahojky Mončo, ahojky Andrejko. Teď jsem právě docvičila, zároveň dokončila třetí plán a cinkne mi živé vysílání, cink, cink. Takže gratuluji ke splnění třetího plánu fitboxového. A Péťa má rovnou dotaz, jestli se tady škojím, zejména v noci, jestli mám nějak upravovat jídelníček. Péťo, já vždycky radím maminkám, když škojí, ať si jídelníček jako nějak extra nehlídají, protože potřebuješ prostě energii a potřebuješ nějakým způsobem tuto období přežít ve zdraví a hlavně v klidu psychicky. A vím, jak je to náročný, jsem teda nekojila, tak jsme se stávali s lahvičkama, to je jedno, byla jsem úplně vyřízená. Takže ber to tak, aby prostě si měla dost energie a dobrou náladu a nebyla si vyřízená. A vždycky říkám, že až to hubnutí, vyloženě pokud chcete, že ho zhubnou nějaký třeba i poporodní kila, nebo teda v podstatě předporodní kila, že jo. Takže ne, prostě kila z těhotenství, anebo už třeba jste měli s tím problém předtím a teď se do toho chcete jako opřít hned v období s prckem, tak si myslím, že to prostě není vhodná jako doba a ono to chce spíš jako čas a fakt se udržet v klidu a až se i to mimčo, že jo, srovná, začne v noci spát, aby se maminka mohla vyspat a byla pak větší psychický i fyzický v pohodě samozřejmě, tak pak teprve bych jako řešila vyloženě jídelníček, jako jestli to nějak skrouhávat nebo neskrouhávat, protože v tomhle období si myslím, že je důležitý opravdu udržet se co nejvíc v pohodě, co nejvíc spát, pokud to jde a samozřejmě i doplňovat energii. Já, i když je to v noci, já jsem byla v noci na kefírech, si pamatuju, na těch sladkých kefírech, abych jako vůbec přežila. A i tak jsem teda stejně hubla, protože jsem byla jako z toho stres, že já zase ve stresu hubnu, ale to je zase můj případ.
Takže fakt bych to úplně nehrotila a rozhodně už vůbec ne říkám třeba proteinákem nebo tak to vůbec prostě neřešit v tom těhotenství ani těmi doplňky stravy vyloženě, jako co se hubnutí týká, počkej, až prostě přestaneš kojit, ať jste obě dvě nebo oba dva, ať jste úplně v pohodě. A až prostě přestaneš kojit, tak se to zase všechno, že ho změní, i to tělo začne reagovat jinak na ten příjem potravy. Tam už se to pak bude muset nějakým způsobem skrouhnout, protože i to kojení je takový výdej a to najednou skončí a když je člověk pak zvyklý jíst pořád ty stejný porce, tak najednou zjistí, asi to je třeba moc. Jo, takže bych maximálně třeba skrouhla jako porce, ale to je tak všecko. Jo. Se ono žvejku normálně. Pardon. Já vám tady nežvejkám do vysílání. Jsem si to uvědomila. Jedu dál. No, nemáš zač, Peťo. Fakt jako, říkám, za mě období prostě po porodu, půl roku, rok, dva, je úplně o tom hlavně, jako jsme tady jako na tom světě, že jsme tady pro to mimčo, a pak už půjde do školky, pak už to bude zase jiný. Myslím si, že to jsou fakt pro to dítě jsou to úplně nejdůležitější okamžiky vůbec v životě, aby mělo tu mámu a ono ji potřebuje mít hlavně v pohodě. Což mě se úplně nepovedlo. Naštěstí jsme měli tam tínka v pohodě. Ale jako je to prostě hrozně důležitý, takže říkám a ty kila, ono to půjde, ono to fakt půjde. Já jsem třeba jako vyloženě sundala svůj vávoš za 3/4 roku, že jsem se dostala někam tam, kde jsem jako byla. Byla jsem hodně zavodněná, byla jsem fakt strašně unavená, takže problém to není, že jo, že jako již takhle dlouho. Spíš se dívím, že v noci, popravdě, že nespinká, jako. Ale to bych jako, jsem byla ráda, že už Matěj v roce teda dokonce začal v noci spát. Takže to bylo prýma, jako, aspoň teda v noci. No, takže, ale furt říkám, je to v pohodě, protože je to prostě změna pro to tělo, když se pak skončí. Takže věřím, že není to rozhodně problém, že jo. Je to tak, jak to máš nastavený a každá to máme jinak. A všechno je v pořádku. Takže si to prostě udělej tak, jak potřebuješ. A jo, píšeš, že snažíš vynechat bílé pečivo, první krůček, může to být fajn, jako když pak zkusíš vynechat více sladkého třeba, tak to půjde postupně určitě, jo. Tak Denisko, mám problém, cvičím podle tebe 3 měsíce, už po druhé, všechno skvělý, jen neumím zapojit zadek. Bolí mě vždycky maximálně stehna, a to i při výpadech, dřepech, leháru, nikdy jsem se necítila zadek. Což je vidět, co se týče fotek, že se tam prostě nic neděje, jsem už zoufala. Denisko, to úplně chápu, je to úplně běžný a úplně, dalo by se říct, normální. Je potřeba ten zadek aktivovat aktivně. My jsme zrovna minule aktivovali na velkých míčích, co jsem si otevřela teďka hoďko tady v Kladně. Kdybys to měla do Kladna blízko, tak můžeš dorazit. Dostaneš na to speciální lekci osobní. Když jsme si s holkama minule z toho dělali legraci na hodině. A všechny měli, jakože, že nechtějí mít ty placatý zadečky, protože jsou štíhle, nebo byly štíhle ty, co si na to stěžovali, ale měli tam ty povislé placky, a takže nechtějí. Oni to teda nazvali svým názvem, já to opakovat nebudu. je to tak, no, ten zadek nefunguje. A já vlastně, když jsem nastoupila na fyzioterapii s bolestí bederky, neustálý už od 10 let, fakt velký bolesti zad, hlavně v bederce, tak první, co jsme až v dospělosti začali jako řešit u pořádného fyzioterapeuta konečně, tak byl vlastně zadek. Že vlastně mě vůbec nefunguje ten zadek, tudíž mi ty svaly nepodrží kyčle, otevřený, že mám zavřený kyčle, dysplazy, tak vlastně, že mi ten zadek nepodrží ty kyčle otevřený, a tím pádem vlastně mi to všechno jako nefunguje, jakože bolí pak koleno operovaný a zároveň to prostě jde do té bederky. A všechno to bylo způsobené nefunkčním zadkem, protože kór a střed těla, břicho jsem měla vždycky vymakaný, vysekaný, ale nefungoval mi nikdy zadek, což mi nikdo neřekl, protože já jsem vždycky měla pěkný, takže mi to jako nepřišlo. Ale je to tak. Je dobrý na to cvičit trojkombinaci, já nevím, jestli už si na ní někde narazila, proto ji tam mám i schválně někde určitě zařazenou, já teďka nevím kde,
Ale nicméně tuším, že můžu fakt slíbit, že zítra natočím video vyloženě na aktivaci zadečku, protože já se nejsem teďka jistá, jestli to tam mám bonusový videích, ale i kdyby to tam bylo, tak já to udělám znova, lépe třeba. A aktivujeme zadeček, protože minule jsme to dělali na těch míčích a bylo to super. Jsou tam, dělám takový dva jako cviky na to. Jeden cvik je vyloženě s rehabilitací, je to miminko. A je to o tom, že si lehneš na záda, chytíš si nožky, dáš si nohy před sebe, svakneš špičky k sobě, ale to fakt jako se nedá takhle úplně popsat. A je dobrý i, jako samozřejmě je lepší, když u toho jsem, abych viděla, co se dělá špatně, ale myslím si, že se úplně nedá tohle až tak jako pokazit, takže to si troufnu i natočit. A aktivuje se nám prostě, když to řeknu, ty buchánky zadečkový a věřím, že jako ucítíš. Měla jsem jednu jedinou cvičenku ze 12, která zadek necítila vůbec při tom cviku a cítila jenom bedra, ale bylo to fakt proto, že má ty bedra už zrakvený a zmasakrovaný a prostě jakýkoliv cvik tak cítí vždycky jenom v bedrech, takže tam je to potom jenom o tom cvičit to častěji, jemněji a postupně se to aktivuje a vzpamatuje. A pak je dobrý zařadit, jak jsem říkala, tu trojkombinaci, kdy se leží na boku a nejdřív se začne jenom s nohou dozadu, taková jako kalanetika, když to řeknu, pak se noha natáhne nahoru dolů a pak se jde před a nahoru ke stropu. Tak to je trojkombinace, která mě osobně hodně, hodně pomohla v kombinaci s tím miminkem. Ještě jako, když opravdu jsem začínala s těmi rehabilitacemi. A nejenom, že to udělá ten zadek hezký, dokonce i mojí mamince ho zvedl, ale samozřejmě se zapojí ty svaly, které mají a pak ty svaly ucítíme i třeba při těch dřepech, výpadech. Byť samozřejmě je potřeba i při těch dřepech a výpadech si hlídat techniku, abychom ty svaly cítili. Ale myslím si, že to je i o tom, hodně ty jako rehabilitace, když já třeba jsem navštěvovala nebo navštěvuju, tak je to o tom nahrát si tam ten pocit, teď ten sval cítím a v jaký je to zhruba jako pozici, jo, mám to koleno takhle, jako, ale nepřemýšlet nad tím, jenom to prostě cítit a teď pak jdu prostě cvičit ten dřep a dostanu se do té nízké pozice a teď si říkám, tyjo, jak jsem tam ten sval teda vlastně zapojila a zkouším si s tím hrát a ono fakt stačí kolikrát milimetr a že se trošku víc vyrotujou kolena ven, více připlátne palec k zemi, jo, prostě je tam spousta takových malinkatých pohybů, který vlastně ten sval najednou prostě šup a on tam začne fungovat, zapojí se. Ale nejdřív je samozřejmě potřeba zjistit ho vůbec jako najít a zažít si ten pocit, jaký to je, když ten zadeček jako cítíme, no. Ale troufám si říct, že tady po těch dvou cvicích, a já si to tady fakt napíšu, že zítra jdeme natáčet, dneska už to nestihnu, ale zítra jdeme natáčet s Myškou mojí zase další video do plánu, takže si to tam dám. Trojkombinace. Protože se to říká tolikrát, že to musím natočit a vždycky na to zapomenu. Plus miminko. Jestli máte někdo další dotazy, tak šup sem s nimi. Tak mám to tady napsaný. A dáme to do členství. Určitě teďka veškerá tvorba, která vlastně zvykne a vznikne a co se bude dotáčet a třeba nějaký články a tak, tak všechno už bude jenom ve členské sekci. Takže beru to tak, jakože se chci opravdu o vás, o členky Danulky, jako postarat více. A takže budou přibývat nová tvorba a najdete to ve členství vždycky, buď to bude v novinkách, nebo to někde natočím zase, že na Facebook přibylo to a to. A podívejte na to a to. Takže videa určitě budou tady takový ty zvlášť videa, budou vždycky v bonusových videích, tam v sekci bonusová videa. No, takže od Benešovská. Škoda. Myslím, že se nic zapojím nějakým způsobem, ale jak to spíše o křeči než o cviku. No, to pak jako bývá problém, že když člověk se jako snaží moc, zatíná to až tak právě, ono to pak přeskočí v tu křeč, protože vlastně ty svaly jako nejsou vůbec zvyklí, nejsou vytrénovaný, vlastně téměř se nezapojují, což by se měly zapojovat třeba i při chůzi. Mě doteďka fyzioterapeut učí chodit, což je teda vtipný, ale jako mám velký problém vůbec s obyčejnou chůzí. A už jako jsme na tom pracovali půl roku a prostě dalo by se říct, že jako bez nějakého většího posunu je to fakt u mě velký problém, obyčejná chůze.
aby se zapojilo břicho šikmý a aby se zapojil zadek, abych vůbec třeba začala vrtět zadkem. Já jsem zjistila, že chodím tak jako strašně toporně, jako vršek se mi hýbe, ale spodek jde takhle, jako jo, že tam ty kyčle vůbec nějak prostě se nehýbou. Takže to je srandovní, jako no. A když ty svaly vlastně nejsou zvyklí se zapojovat, tak tím, že vlastně jsou extrémně slabí, tak to skočí do té křeče. Takže můžeš toto cvičit, když cítíš, že jako je to ta pozice, v které by tě ta křeč jako chytla, tak jsi na dobré cestě, ale musíš si dát, jako ubrat natolik malinko, i když by to byl jako mini pohyb, mini nějaký proces, tak aby tam ta křeč jako neskočila, protože pak už je to zase, že jo, blbý samozřejmě. Takže, ale je teda vidět, že v té pozici se dokážeš odstnout, že ty svaly mají tendenci se zapojit, jenom už je to pro ně pak moc, je to moc náročný, tak prostě rovnou skřečujou. Takže najít si tam, říkám, ten malinký balans, kde to ještě půjde, to nějakým způsobem zacvičit, ale nepřeskočit to do té křeče. No. Ale natočím to určitě. Fakt zítra. Opravdu. Já vždycky tady něco slíbím a pak to neudělám, ale tohle fakt, jako, ne, dělám si legraci, jako my všechno máme, ale není to třeba ještě zveřejnitelný nebo tak, protože to si člověk řekne, no tak na jedno video, no ale ono to trvá a je potřeba k tomu udělat spoustu dalších věcí, takže není to jenom o jednom videu. Stejně tak, jako dneska už konečně zveřejním ty sukínky, které mám v e-shopu, už fakt připravený, ale čekala jsem na poslední fotečky. A který mi Luky dělal, takže už to dneska bude moc konečně jít do světa. Takže pokud máte ještě někdo dotaz, šup sem s ním, budu čekat. A já jsem tady měla i teďka dotaz, ještě jsem chtěla říct jenom k delfínu, protože jsem vyhlásila termín se mnou na delfíny do Egypta. Kdo byste chtěli, tak 12.8. až 19.8. pofrčím já se svojí skupinkou Danulek na delfíny a budeme tam tančit zumbu a užijeme si to moc a budeme se povídat a odpočívat, relaxovat a plavat. A hodně dotazů mi chodí na děti, jestli můžou jet i děti. Jo, může jet určitě celá rodinka. Minule tam s námi byl 3letý chlapeček s rodinou a bylo to úžasný. Neuměl teda ještě plavat, takže byl celý, měl vestu a ty obří rukávky a tak. A stejně i prostě s tatínkem byl zvyklý jako na vodu a na moře. Takže i plaval prostě za delfínama, že se ho držel kolem krku táty a plavali tam spolu. Bylo to moc hezký. Takže pokud jako těm dětskám nebude vadit, že jsou vlastně jakoby, když to řeknu, zavřený na lodi, kde ale i tak jako si prcek vyhrál s každým, protože i hlavně posádka a jsou velká část jsou mladí kluci a blbli tam s ním a řádili, takže ty se tam taky vrátili do dětství všichni, takže to bylo jako moc hezký, takže i děti si můžou to na delfínech hezky užít a není s tím určitě problém, takže kdybyste někdo přemýšleli, můžete celá rodina vyrazit se mnou na delfíny 12.8. v létě. Schválně jsem to udělala po prázdniny, protože se mi stěžovalo spousty učitelek se mi stěžovalo, že mají jenom prázdniny a že nemůžou mimo termín, tak jsem vymyslela prázdninový režim. Teda. Tak. Ahoj. Jiřinko, ahoj. Dobrý den, Dančo. Chci se zeptat, kde najdu čas na živé vysílání, Jiřka. Najdeš určitě čas na živé vysílání. Určitě je dobrý si zakliknout u mě zvoneček v odběru, aby ti to třeba cinklo. Cinklo ode mě upozornění, že jsem přidala nové video nebo že začíná stream. A potom, ahojky Dani, taky zdravím. A potom, když si zadáš dančavideo.cz/danča/živě, tak ti tam ty termíny vyjedou, už je to jako přímo odkaz na tu stránku, kde ty termíny jsou. Takže teďka přemýšlím, jak se tam proklikáš přes členství. To za to vymýšlíš, no Luky, tady ty věci, takže to já jsem pak vždycky trošku jako mimo, jak to všechno vymyslí. On to hlavně furt mění, takže jeden den to tak a druhý den tak. Ale každopádně danca video.cz/danca
živě, tak určitě tam někde vždycky termínky jsou tam, většinou se snažím, aby tam byly vidět 3 budoucí dopředu a vždycky jeden týden je to dopoledne, od těch 9 zhruba, a druhý týden je to odpoledne někdy nebo k večeru 7., 8., 6. podle toho, jak mám čas a jak mám hlídání na Matěji a jak můžu. Takže takhle to najdeš. Já se ještě podívám. Hele, Daničo, video. Čekat se. Lomeno, Daničo. Živě. Danča pomlčka živě, ještě ke všemu hlaď. Danča pomlčka živě a seš tam, jo? Tak už to tady vidím. Takže Danča video, lomeno Danča pomlčka. Já ti to tady napíšu hlaď k tomu, to určitě půjde. Já myslím, že půjde přímo odkaz, zkusím vám tady do toho chatu dát odkaz. My to vyzkoušíme, jestli to funguje. Danča pomlčka živě a uvidíš. Každopádně tam to najdeš. Tak odkaz to není, ale když si to skopíruješ a dáš si to do prohlížeče, tak určitě mě tam najdeš. Tak, Jani. Ahoj, Jani. Ahoj, Dančo, co říkáš na cvičení Korean Dances? A nikdy jsem to neslyšela, takže nevím. Teďka nevím, jak to, jestli je to jako core and něco, anebo jestli je to Korea tanec nějaký intenzivní rychlostí dopředu, dozadu nebo do stran, mám přitom tep 150 let země. Jestli je to takový to, co jsem viděla na Facebooku, to hodně teďka lítá. Jsou to většinou černošky a různě, že jo, stojí a teď hýbou tou pánví a strašně jako, je to v podstatě takový twerk zase, jo, ono se to vždycky jako jenom jinak pojmenuje, ale chodí se do dřepu, že jo, třeba až dolů a furt se tou pánví jako hýbe i do těch stran. Jestli to je to, co jsem jako viděla, nevím, jak se to jmenuje teda, ani nevím, že se to už někde učí. Já jsem si myslela, že to je nějaký divošský tanec a nějaký z těch kmenů, co tak jako určitě to tam pochází, že jo, tam odsud. Takže já si myslím, že tohle je zrovna jedna z věcí, která může být úplně super na zadeček. My jsme se tady o tom zadečku bavili. Samozřejmě na břicho může z tebe určitě i lejt a tak. Ale zároveň to může být velký problém pro záda. Jo, takže tam jde o to, že si to musíš jako procítit, jestli ti to fakt dělá jako dobře. A myslím si, že to nebude úplně na 1, 2, 3 tréninky, aby si zjistila, jestli to bude mít jako nějaký třeba, chci říct, jako větší následky, to je hrozně, to zní strašně blbě, ale že po prvním tréninku buď zjistíš rovnou, že tě ty záda bolí, anebo to může nastat třeba až při dalších jako trénincích, kdy se to třeba víc položíš a tak pak už to může překročit tu hranici, kdy to ty pohyby tou pánví nejsou dobrý. Tam není totiž dobrý ten pohyb jako vzad, jo, do toho prohnutí těch beder. To je vlastně největší průšvih. A je to průšvih i u twerku, je to průšvih i u zumby, když se hodně že kroutí zadkem u jakýhokoliv tance, tak když se jde do toho prohnutí v těch zádech, tak tam to může někomu způsobovat problémy. Mně to třeba přes to, že moje bederka jako je fakt jako se pohybuje na velmi tenké hranici, jestli bude bolet nebo nebude bolet, a co si musím jako furt hlídat, tak mě tyhle ty věci nevadí. Je to tím, že mám hodně pevný kor, hodně pevný střed těla, tak tady v tu chvíli mi to nevadí. A když se k tomu přidá zadeček, a tak jakože vím, jsme se tady byli o tom zadečku, tak vím, jak zapojit zadek, tak to pak může být jako výborný zážitek a to zpevní určitě i zadek a nohy a všechno a může to být fajn. Ale pozor prostě na tu bederku a tam ti řeknu jenom to, že to musíš jako cítit sama, protože každá máme ten střed těla jiný, každá to budeme i cvičit jinak, budeme 3 trenérky, budeme vedle sebe, každá budeme mít stejně zpevněné tělo a každá z toho budeme mít úplně jiný pocit, protože někdo se dokáže toho uvolnit víc, jo, tak pak tam ten zadeček víc lítá, někdo je víc jako strnulejší, někdo se víc stydí třeba i při takovém pohybu a to všechno ovlivňuje to, jak se ty svaly zapojují, jestli se zapojí dobře nebo ne. Takže i u všech, jako říkám, i u všech tanců, i u břišních tanců, a to tak je to všechno o tom,
zapojení toho středu těla, aby jsme mohli si dovolit ty záklony nebo respektive ty to prohnutí v těch bedrech. Ale jinak, jestli teda se bavím o tom správným, jestli se bavíme o tom stejným, tak mně se to líbí moc a je to hlavně krásný. Krásně se na to kouká, na ty černošky, teda jako já jsem neviděla ještě teda žádný, jako, ale nesledovala jsem to, takže jsem neviděla žádný jako vystoupení třeba někoho jiného, ale i v té kombinaci s těmi ženami černošskými je to prostě nádherná podívaná, jako těžko říct, jak to bude vypadat, když se to zase zvrtne a budou si natáčet ženský v tangách se záběrem na zadek, že jo, a tak to už pak taky třeba úplně moc hezká podívaná, si troufám říct, jako není maximálně pro nějaký taťky u televize. Ale tohle to je jako moc hezký, no, to se líbí i mně. Šárý. Takže tím chci jako vlastně říct, že jako každý cvičení, při kterém se ti zvedne tepovka, je vlastně super, protože je důležitý, že tě baví. Jako. To je prostě úplně nejvíc. Jo? Musí tě to bavit a musíš mít tepovku nahoře a pak je to zaručený výsledek, když to vydříš teda jako delší dobu. A nebude to, že jo, jednou za měsíc. Tak je to hrozně fajn. A je to fakt moc důležitý najít si něco, co vás baví, jako protože to řeším dnes a denně jako přes dotazy, e-maily a všechny možný dotazy, že vlastně jako se mnou začnete cvičit a teď jako, že jo, no, tak pak přijde nemoc, vypadnete a už se nevrátíte, nemůžete se znova nastartovat, nechce se vám do toho, nebo já to tady mám i sepsaný, to jsem, kdyby nebylo dneska téma, tak tady mám téma, že vlastně furt jako prodlužuje a není schopná jako začít a takovýhle věci, tak to je o tom, že vás to asi úplně nebaví a to je prostě špatně. Já si myslím, že základem úspěchu je si opravdu najít to, co člověka baví. To je asi tak, jako já třeba, kdo mě znáte, tak víte, že za prvý nerada běhám, a pokud to není se psy, a nebo nějaký orienták a podobné šílenosti, tak mě prostě běh jako takový strašně nebaví, protože mě prostě nebaví, je to nuda pro mě. A stejně tak mě nebaví yoga. A furt to zkouším, jo, takže se úplně dokážu do vás jako vžít. Furt to zkouším, to členství s Dančou a furt to nejde, jo, protože to prostě nebaví. Jako je to tam, že to chcete udělat, protože chcete zhubnout, nebo že vidíte ty výsledky těch ostatních, tak chcete být jako oni. Já bych taky chtěla umět prostě si dát nohu za krk a udělat stojku a držet, ale prostě mě to nebaví, tak jsem věčný začátečník a nikdy to asi zřejmě nedotáhnu, dokud tomu nedospěju v té hlavě. Takže je to prostě důležitý najít si to, co vás baví. To je prostě základ všeho. A jestli to bude twerk, nebo jestli to bude něco jakýkoliv, prostě cokoliv jinýho, tak je to prostě super. A nemusím to být vůbec já, jo? Takže to je fakt základ najít někoho, něco, co vás bude bavit. A tím, že prostě cvičíte a přestanete a už se k tomu nevrátíte, tak to znamená, že vás to nebavilo. Jo? Že to máte nastavený z povinnosti. Takže a nebo jako jasně spousta starostí kolem, tak si dát pauzu, proč ne, ale až ten čas přijde a bude čas, tak si zacvičíš a řekneš si prostě, jo, to je super, mě to chybělo. Ale já si myslím, že tohle se většinou nestane u tady těch případů, kdy mi přišou, že furt začínají a furt prodlužují a vlastně ještě nezačali cvičit, protože to nechytlo. Jo. Tak jedu dál. Šárka Tapšíko, ahojky Šárí, jsem nadšená, děkuji za ty plány. Po třech plánech mám dohromady 40 cm, sice kila skoro nic, ale to neva. Tak to je super, po třech plánech, tak to je krásný, jako to je fakt hezký, je to prostě, hlavně, že to jde, je vidět, že se to prostě hýbe, na těch 30 cm jsou fakt nejdůležitější, protože ty první tři plány opravdu jsou tak postavený, tam někomu váha ubyde, když je to třeba z větší váhy, že jo, tak to se hubne rychleji i ty kila, ale když je to pak někde nějaká váha kolem třeba 80-70 kil, tak to už pak ta váha jde opravdu hůř dolů, ale ty centimetry jsou samozřejmě nejdůležitější. A už teď to bude nastartovaný po tom třetím plánu a už si myslím, že to půjde prostě hezky dolů dál a bude to furt pokračovat. A lepší pomalejc, než to schodit hned a pak samozřejmě zase přestat a nabrat a podobně. Jako. No. Dani, ahoj. Mám jen malý dotaz. Můžu v redukčním režimu pít večer karo s mlékem, náhrada za večerní skleničku vína?
určitě to bude lepší než sklenička vína, takže rozhodně můžeš, určitě dej si. Nemám s tím jediný problém, není to tak velké množství, aby ti to mlíko, jakožto sacharidy, něco mělo udělat, jako a úplně v pohodě. S tím, že fakt lepší než sklenička vína, protože ten alkohol je velký problém. I když je to jedna sklenička vína, tak alkohol je ten největší problém. Takže to je skvělý, že jsi si vymyslela takovouhle náhradu a doufám, že ti to vydrží hlavně. že ti to udělá stejnou službu jako ta sklenička vína. To je fajn, že si dokážeš najít takovouhle náhradu. Taková drobná korejka máš pravdu volně, pak druhý den, ale spíš krční páteř. Je to vlastně asi taková tabata, 3 minuty cvičíš, minutu pauza. Neviděla jsem, já se na to podívám, schválně, protože to mě zajímá, protože jakmile takhle někdo střelí dotaz, tak mě je jasný, že to bude zase nějaký světový boom a že mě teďka s tím budou všichni bombardovat, protože to je určitě zase něco super a special. A Korea, jak jsi to napsala? Koreandensis, jo? Korean. Tak jsem to řekla dobře, že je to korejka. Tak se na to podívám a zhodnotím. Každopádně může bolet určitě i krční páteř, protože všechno je to propojený. Všechny pohyby, jakmile i prostě se hýbe, že jo, prostě bederkou dopředu, dozadu, do stran, tak je to prostě pořád jako páteř, jo. A i když budeš hýbat jenom palcem u nohy, tak se to bude týkat krční páteře, takže všechno může samozřejmě souviset. A možná je to i tím, já když si to jako představím úplně ten pohyb, takže dost často ta krční páteř bolí, respektive, že tohle se všechno utáhne a pak jsou problémy s krkem. A je to třeba z toho důvodu, když se něco dělá jako rychle, na tu rychlost, na tu tabat, třeba ta tabata, když si představím, nebo na velkou výdrž a tak, tak člověk se snaží, a jak se snažíš rychle, tak vlastně sice ten spodek třeba kmitá, ale ten vršek je takhle, abys to jako stihla třeba, jo, prostě když si to představím fakt tu tabatu, že jo, prostě, tak tohle všechno nám jako skřečuje, že jo, když budu prostě bouchat rukama, ale i když pojedu spodkem, když budu prostě kmitat nohama, tak jak je to prostě o té rychlosti, že chceš jako ze sebe vyždímat všechno, že chceš dělat to fakt rychle a pořádně, tak to stane to, že prostě ty jako zatneš, aby vůbec to tělo celý fungovalo, jo, takže to může být i způsobený tím. A ono to třeba vůbec jako není potřeba to jako držet, tím chci říct, jo. Jenom je prostě potřeba si to uvědomit a začít pracovat teda od pasu dolů nebo od prsou třeba dolů a ten vršek trošku hodit do relaxu, jo. Ale je potřeba na to myslet. Tak si to zkus jako ohlídat, až to budeš cvičit znovu, jestli to není třeba tím, že zbytečně to držíš. Třeba je to potřeba, aby ten pohyb šel jako udělat a abys to vůbec jako zvládla. Na druhou stranu můžeme se furt snažit myslet na to, aby jsme dodali tomu vršku jako relax. Protože to je úplně u všeho. A já to furt jako opakuju dokola, že i když řídíme auto, i když myjeme nádobí, i když stojíme ve frontě, tak je to všechno jenom o tom, jak si uvědomuju, že vlastně jako vůbec stojím. Jo? Jakože protože teď třeba začíná zima. Mě strašně vždycky mám problémy s krkem, jakmile je zima, protože zjistím, že jdu a jak nechci, aby mi ani trošku fouklo na krčíček, protože já to úplně nesnáším, tak vlastně se furt takhle jako chumlám do toho, do té bundy, do toho kabátu a pak jdu vlastně takhle a jsem celá jako z procházky úplně skřečovaná, úplně zbytečně, jo. Takže zase prostě si pak říkám, ty, teď máš rolák, o co ti jde? Tak se uvolní, jako jo. Když stejně tak, když sedíš u toho noťasu, i když tady streamu, že jo, za chvíli jsem takhle, protože se na to nesoustředím, teď se tady vidím, no tak si najednou řeknu, tyjo, teď prostě jako relax, že jo, v klidu. Takže je to všechno o tom si na to myslet. No a stejně tak si to dovedu představit právě u tohohle toho extrémního výkonu. Je to, i když člověk jede na kole, i když dělá cokoliv, i když běží, tak prostě tohle může být volný, jako může. Jo, nemusíme to mít úplně zatlý k smrti, ale myslím, že člověk jako maká, tak to pak zbytečně přetíží. Jo? Takže tak. Jedu dál. Jiřínko, měla jsem chřipku přes měsíc, jsem hodně kašlala, nezmrazila. Snažila jsem se cvičit, ale 6. plán nedávám, tak jsem na prvním plánu. Nějak jsem ztratila kondici. Ale snad to nevadí.
Určitě to nevadí. Určitě to nevadí. Už jsem si ho nějak kašlala a nezmrazila. Spíš si myslím, že by bylo, teď už si myslím, děláš, ale by bylo bývalo lepší, tak pro příště opravdu to vyležet, necvičit. Je to prostě na prd, jako teď jsou všude, že jo, kolem prostě různý choroby a to není už ani covid, nebo prostě ten už tady bude s náma furt, ale prostě různý, že jo, zase virózy a střevní chřipky a kašlíčky ze školek a rýmičky a každý prostě má něco, mně přijde teďka jako v mém okolí úplně a když ne od dětí, tak z práce si to přitáhne. Takže je fakt jako lepší opravdu se hodně sklidnit a hodně jako ubrat. Jako je jasný, že když člověk má kašel a je to prostě takový, že se to nehýbe a že to je furt jako stejný, tak nechceš, že jo, být pořád doma a že to, tak už pak to cvičení třeba jako zkusíš. Ale myslím si, že je fakt lepší si fakt jako víc odpočinout a nebo právě necvičit jako kardio, cvičit třeba opravdu v tu dobu, když je mi jasný, že jako chcete se hýbat, chcete něco dělat, protože už je to třeba fakt úmorný, nějaký kašel nebo prostě rýma dlouhá, tak ale opravdu nedoporučuji kardio a zrovna třeba je to v tu chvíli čas, kdy můžete zkusit nějakou jógu nebo nějaký protahování nebo něco, kde opravdu to kardio není, protože se pak můžete ocitnout v začarovaném kruhu, aniž si to uvědomujete a toho kašle se zároveň nemusíte pak už třeba zbavit, protože zase se jako fakt hýbete. A to tělo si nestíhá opravdu z toho vylízat, protože ještě do toho začíná regenerovat teda svaly ze cvičení a dává vůbec to tělo dokupy. Dává se to tělo dokupy. Takže opravdu je lepší, jakmile naskočí nějaká viróza nebo něco, okamžitě fakt přestat se jako hýbat, když je to takový ty akutní začátky. A když je to takový to dokašlávání, a to, že tak jako já jsem po covidu chrchlala 2 měsíce, že jo, a nešlo se toho zbavit. A tak jsem, ale jako fakt jsem nedělala prostě žádný kardio, protože jsem si to vždycky jenom zhoršila, takže pak přišly teda procházky a postupně jsem si ty procházky jako zrychlovala tempo. A jo, a tím jsem vlastně začala zjišťovat, kam až můžu jako zajít. Já to vždycky řeším procházkama. Když se takhle jako dostávám z nějaký nemoci, z nějaký virózy, tak vždycky první, co začnu řešit, než se vůbec začnu hýbat, než třeba vyrazím s malým na kolo, tak jak chodím s pejskama, tak jdu prostě krátkou procházku 20-minutovou a jak šnek, že jo, prostě takový ten začátek. Zjistím, že dobrý, že prostě se mi dýchá dobře, nekašlala jsem, večer pohoda, usla jsem v klidu, ráno třeba, že jo, vždycky to je nejhorší ráno už to bylo jakž tak, že jako, no, tak si ten druhý den dám, že jo, místo 3 kilometrů 4 a zase v tom pomalém tempu a takhle prostě den po dní jdu pomalečku a zjišťuju, jak jsem na tom těmi procházkami. A v ten moment, kdy se dostanu tady na těch svých 5 kilometrů, já nevím, za těch 45-50 minut, jako prostě chůze svižný, tak je to super. A vím, že můžu vyrazit na kolo a budu jako, bude to pro mě jako bezpečný, že se mi ta chřipka nevrátí a že se opravdu třeba z toho už jako dostanu, že to bude dobrý. Jo, že opravdu je to takový, je mi jasný, že člověk fakt nechce se mu ležet, nechce se mu odpočívat, i do toho třeba už ty nervy, že zase přibere nějaký kilo navíc, jo, a tak, ale opravdu, jakmile to tělo není v pohodě, tak ta zátěž tomu nepřidává. Takže říkám, buď zkusit nějakou příště, zkusit zmrazit, zkusit nějakou jogu, nebo opravdu to řešit jenom procházkama, až ty procházky budou moc být svižní, tak pak rozmrazit a pokračovat dál. Ale určitě nevadí, že začínáš od prvního plánu, jako stejně je to prostě super, že se vůbec jako hýbeš dál. A ten 6. jasně, už je to pak jako o jiný náročnosti, fyzička zmizí, to o tom žádná, to je měsíc necvičení a prostě člověk začíná fakt skoro od začátku, to vím podle sebe. Takže na tom není vůbec nic špatného, takže můžeš určitě začít a vzhledem k tomu, že už teda si jela až do 6. plánu, máš to za sebou, tak si můžeš klidně pak přeskočit něco, co tě nebavilo, že jo, a tak, protože už si tam jela ten základ, to zpevnění tam je, takže teď už je to jenom o té fyzičce, takže jak se ti bude chtít, tak už si můžeš klidně do té 6. přeskakovat a pohrát si s tím, jak budeš chtít a jak tě to bude bavit. Hm.
Tak jedu dál, jestli jsem něco tady, teď už mi to tady naskákalo, abych něco nepřehlídla. S čím s tebou ráda plním výzvy. Děkuju. A já děkuji za to, že vás mám, protože jinak by to bylo zbytečný, ta moje práce. Jsem ráda, že jsme zase to rozjeli naplno a jedeme ve velkým, co se dělá, to vydržím. Ale všechno se to rozhýbalo, mám radost. A výzva přijde. Těšte se na listopadovou výzvu. Bude hezká. Bude hezká a pro každého splnitelná. Takže máte se na co těšit. Dneska jdu natáčet. No, takže tak. Jedu dál. Maruška. Ahoj. S tím hrbením to máme stejně, když se někdy děsím. Až se někdy děsím, když se přistím, jak moc zkroucená jsem. No, to máme všichni. Já se tím vždycky hrozně jako bavím, když třeba zrovna v nějakém obchodě jsem občas, nebo někde prostě mezi lidmi, a já hrozně ráda pozoruju lidi. A nejsem úplně takový ten ráda, jako, že bych já byla vidět, to zase jako nemusím být úplně vidět. Nejsem úplně ráda středem pozornosti, ale já jsem vždycky byla takový pozorovatel a hrozně mě to baví. Pro ty lidi jako pozorovat, jak stojí, co vůbec ta řeč toho těla je úžasná. A člověk si může hodně toho přečíst takhle v lidech a mě to baví jako pozorovat a je to jako fakt jako hrůza, no. Běžně, jak člověk jako stojí a nebo sedí různě, že jo, za materiálky furt, že jo, nohu přes nohu a tak. Takže různě zkroucená u jídla, mám nohy pod sebou, to vždycky mě babička za to fackovala. Tak teď si to užívám, že můžu, že mě nikdo nesfackuje. Ale jako je to o tom myslet si na to tělo, no. To je celý. Je samozřejmě to o tom zpevnit a vytvořit tam svaly takový, aby jsme ty pozice vůbec dokázali jako udělat, protože spousta lidí tohle prostě neudělá, protože nemá mezilopatkový svaly a dolní fixátor lopatek, takže prostě to nedokáže. A další věcí je o tom si na to jako myslet, no. A pak to dostat do té hlavy tak, aby jsme to dělali úplně běžně a nebylo to pro nás vůbec vlastně fyzicky náročný. A zároveň, aby jsme do toho dokázali dát ten relax. Protože já, když se jo nastavím do nějakého, tak jak bych měla být, jako ty dvě bradičky pěkně, a takhle stranu ramena, tak co se děje, že jo? Tohle je všechno strašně jako v napětí, protože je to, dalo by se říct, pro mě nepřirozený. Takže je to všechno v napětí a pak to třeba jako bolí, že jo? Jako a tak. Takže další věcí je umět do toho dostat ten relax. A od toho je právě krásná yoga a hrozně mě to baví. Jako ten smysl vůbec té jogy mě baví v tom, že vlastně ty pozice děláte a jste v super náročné pozici, jak si to dokážete prodýchat a to, tak vlastně do toho dáte ten úplný relax a najednou tam jste, ani nevíte, že tam jste. Tak to je moc hezký. Je to samozřejmě o rozpoložení hlavy nebo nějaký umění opravdu trošku té meditace a dýchání. To všechno s tím hrozně moc souvisí. A je fajn to dostat jako do každodenního života, ale není to vůbec jednoduchý. Ale jako jde to, samozřejmě spousta věcí jde, ale musí se na to myslet. Jedu dál. Ahoj, Kimončo. Cvičím s tebou od jara, sedmý plán, moc mi to baví, ale výsledky jsou dost malé. Na kila 3, 30 cm, 3 měsíce stojím na místě, jídenček mám svůj, ale snažím se jíst zdravě, možná moc ovoce. Nevím, kde ubrat nebo přidat, kroky držím přes 10 000, hodně procházky s pejskem. Výzvy, ale asi si tělo zvyklo, nevím, co je špatně. Ještě by mě zajímalo teda, jak seš teď, jestli ti to nevadí, že sem napíšeš, jak seš na tom, jakože myslím výška, váha, abych měla aspoň představu, protože říkám, něco jiného je takhle radit někomu, kdo má 100 kilo a něco jiného, kdo má 65 a chce se dostat na 60, takže to mi když tak tomu ještě dopiš. Myslím si, že máš tady kroky, procházky s pejskem, výzvy. Je možný, tak teď pardon, se napiju, 165, váha 69. Jsou to už, jako, když to řeknu, ty hůř schoditelná kila, než říkám, než kdyby si hubla ze 100 kil, tak samozřejmě to bude úplně něco jiného.
Může to být může to jít dvěmi směry, tadyhle ten jako problém. Může to být málo všeho, málo pohybu, a nebo naopak může to být všeho moc a potřebuješ víc relaxu. To je blbý, co? Teď co si vybrat? To byl by lepší ten relax, že nic nedělat. Ale může to být samozřejmě i málo. Protože sedmý plán už jsi hodně daleko. Jsou to pořád, když to řeknu, jenom 30-minutovky. 10 000 kroků je super, to je prostě, to bychom měli mít každý. Každý prostě furt. Ať se hýbeme, či nehýbeme, ať cvičíme, či necvičíme. Těch 10 000 kroků je takový základ, si myslím, že by tam každý měl dát. A může se stát, že to opravdu bude i toho pohybu málo. Procházky se psem určitě super, ale zase jde o to, samozřejmě teď nazbírají ty kroky, ale možná by to chtělo ty procházky třeba zkusit svižnější, aby si zvedla, jako aby si šla v tepovce, aby si se dostala do tepovky. Tam bych zkusila první změnu, pokud to pejsek zvládne, což si myslím, že většina pejsků, pokud to není nějaký stařeček, tak bude rád, tak zkus prostě opravdu přidat do tempa, jestli máš nějaký měřič tepu, nebo se, říkám, stačí se zastavit a měřit si prostě 10 vteřin, si napočítat, kolik máš, nebo prostě minutu, tak počítat do 160 se nechce nikomu, takže stačí 10 vteřin si počítat tep, že jo, a vynásobíš to 6 a víš, jak seš na tom za minutu. A když se dostaneš, jo, na tu tepovku aspoň třeba kolem těch 125-130, tak je to fajn při té procházce. Troufám si říct, že když už jsi v sedmém plánu, tak to nebude tak jednoduchý se do té tepovky dostat. Možná budeš muset i trošku, nechci říct, popoběhnout, ale opravdu jít hodně svižně, nebo třeba pokud by to šlo, nechodíš třeba s pejskem na vodítku, tak zařadit hůlky do toho, vzít si opravdu hole do rukou, protože to zvedne tepovku okamžitě. A proto je to super chodit s holemi, jakože se i zapojí ta horní polovina těla. Pak je fajn s pejskama takhle vzít si opasek, že jo, připevnit si pejska na opasek a jít takhle spolu, to taky jde. A může to být prostě jako málo, málo toho pohybu. Protože čím opravdu jsme jako níž s těmi kily, tak je to náročnější a většinou je potřeba fakt jako přidat. Pokud se to náhodou teda neubírá druhým směrem, kdyby toho pohybu bylo zase moc, to mi pak většinou píšou holky, jakože cvičej se mnou, do toho chodí dvakrát týdně ještě někam na kruhový trénink a třikrát týdně jdou třeba běhat. Jo? Tak tam už zase pak jsou v takovém začarovaném kruhu, že potřebují víc jako regenerovat. Jo? Že opravdu jedou tak na max, že to tělo už nefunguje, protože nemá sílu a nemá vůbec energii na to, aby se jako něco dělo navíc, takže tam je pak potřeba a vždycky doporučuji naopak ubrat a klidně úplně vypnout, aby si to tělo fakt dokonale odpočinulo, třeba na týden, 14 dní opravdu vypnout a opravdu se jenom protahovat a pak teprve by viděli, co se jako začne znovu dít, když naskočí do toho tréninku, že to tělo zase zareaguje úplně jinak. Může se samozřejmě stát právě ta stagnace, což bych možná u tebe spíš to tak jako i cítím, když se do toho tak jako nacítím, protože já vždycky úplně hned za začátku jako nemluvím, protože nevím, jestli mám jakou schopnost se do toho nacítit a vím, co se v tobě děje, čáry máry. Ne, to jako nemám, ale většinou mi tak jako to sedí. Možná to bude nějaký, kámo, je super schopnost. Takže může být stagnace, která je velmi častá a je potřeba tam udělat nějakou změnu, buď teda přidat zátěž, nebo změnit ten trénink. Takže buď můžeš přidat na tempu při těch procházkách, aby si zkusila jako změnu a vydržet to fakt jako, aby si v té tepovce byla, když představím si, že s ním chodíš každý den, že jo, s pejskem, tak minimálně 3x v týdnu, jakože teda obden, aby si v té tepovce byla, pak zase druhý den třeba dát odpočinek a jít se prostě na couračku, ale obden opravdu do té tepovky jako se dostat. A uvidíš, jestli bude nějaká změna třeba za měsíc, jestli se ucítíš jinak, líp a tak.
A nebo by se dala dát druhá cesta a třeba udělat to tak, že si pozměníš ten můj plán a pojedeš ten sedmý plán, říká se, že jsi v sedmým plánu, teď nevím, jestli jsi ho už docvičila nebo sedmý plán, tak sedmý plán, no, tak si můžeš to udělat tak, že by si dala, protože tam je třicítka, volno, desítka a takhle, tak by si prostě spojila dva týdny v jeden, vždycky třicítku plus desítku a pak si zdala zase jako volno, než by ti to najelo do toho dalšího, jestli mi rozumíš. Takže bude třeba jeden den třicítka. Teď to úplně jako překombinuju, takže jako by to bylo pochopitelné. Prostě, aby si měla dva tréninky v ten jeden den, aby to nebyla jenom třicítka, ale vždycky k tomu bylo něco navíc. Takže buď dvě třicítky, buď si zopakovat tu stejnou, pokud by tě jako jo bavila, což myslím si, že už většina z vás to chce mít spíš za sebou, takže to tě nedonutím, takže si k tomu přidat další třicítku, nebo třeba z předchozího plánu třicítku, si vybrat jakoukoliv jinou třicítku z předchozího plánu, dát si k tomuhle tomu a tak by si vlastně mohla jít i víceméně podle plánu, nechat si desítky v pohodě, volno v pohodě a vždycky, když bude třicítka, tak si dát jako dvojtej nášup. Takhle bych to jako zkusila, to může být další změna. Jo, že ať už teda přidáš na tempu na procházkách, ale udělala bych změnu jenom v jedné té věci. Nedělala bych to jako zároveň, aby jsme věděli, jestli to jako někam směřujeme, jestli to tak může jako být a pokračovat v tom, protože když uděláš změnu jako v obou, tak pak to zase třeba bude moc. Jo. Takže vybrat si jednu z těch věcí. Takže buď si dát dvě vždycky ideálně, za mě teda ideálně, budeš mít 30 minutovku, tak si k tomu přidáš 30, jakoukoliv 30 minutovku z předchozích plánů. Si tam prostě náhodně si tam šáhni, klikni a vyber si prostě 30 minutovku a jeď dvě za sebou. Když bude desítka, jeď si jenom desítku na pohodu, když bude volno, měj volno. Jo? Tak by to mohlo, si myslím, jít a uvidíš, co se stane, protože si myslím, že může opravdu tohle, co dost často se stává, když cvičíte se mnou i dlouho, cokoliv, když cvičíte dlouho, tak většinou nastane nějaká stagnace. A to tělo už pak nechce fungovat, protože si prostě na všechno zvykne i na tu zátěž, takže je potřeba s tou zátěží hýbat. Takže takhle zkusit přidat a uvidíme. Ale pokud bys cítila, že je toho jako moc, že by se to mohlo dát tou druhou cestou, že toho máš fakt moc a spíš by bylo lepší si odpočinout, tak samozřejmě můžeš hodit odpočinek. A klidně třeba zmrazit členství, zkusit něco jiného. Zajít si někam třeba fakt na tu jogu nebo někam na jakýkoliv cvičení, pilates, plavání, cokoliv, prostě udělat nějakou změnu a třeba za měsíc mě zase rozmrazit a pokračovat dál, jo, to jsou všechno možnosti, které se s tím dají, jak se s tím dá jako pohrát, ale jakmile je stagnace, je potřeba něco změnit. A ještě si tady zmínila ovoce, jestli je možná moc ovoce. Pokud je to dopoledne, tak to nevadí. Pokud je ovoce odpoledne, tak fakt jenom před a po tréninku. Pokud by toho bylo více, tak je to, si troufám říct, opravdu moc. A je lepší to vyměnit za zeleninu a za nějaké jiné rostlinky, jakékoliv jiné rostlinky, ale které samozřejmě neobsahují cukr. Takže do těch 2 hodin klidně pídio, klidně hodně, ale odpoledne už jenom před a po tréninku a víc ani ťuk, jo. Takže to bych tak jako k tomu ovoci. Tak čtu dále. Tak doufám, že ti to jako pomohlo trošku, Moni. Jsem se to tak jako trošku zamotala, rozpovídala. Ale uvidíš. Určitě bych byla ráda, kdyby se ti to dá rozběhlo, když tam takhle byly hezký ty úbytky. Protože jsou hezký, takže... Ale samozřejmě je blbý, že 3 měsíce stojíš na místě. Může to být i tím, že se třeba... samozřejmě jako další aspektem je stres. A v ten moment, kdy to šlo a najednou to jako nejde, tak jeden důvod může být samozřejmě stagnace. Další důvod může být přetížení a pak třetí jako velmi častý důvod je stres, který se prostě vyskytl zrovna v tu dobu. A pak... se to těžko s tím pracuje. Takže je potřeba se dostat hlavně do pohody a pokud možno odbourat stresové faktory nebo je dostat na nějakou snesitelnou
snesitelnou mez, aby ti to nezasahovalo do až tak jako do podvědomí, aby si to dokázala třeba filtrovat a tak, jo. Šárko, prosím tě, včera jsem začínala čtvrtý plán, první den byl to masakr, v noci jsem dost cítila záda, nevím, co jsem dělala špatně, teď už je to zase dobrý, břicho držím. Můžeš cítit určitě záda, ono tam stačí, píše, že to byl masakr, ono pak stačí, že je to prostě fakt jako hodně jako náročný pro to tvoje tělo zrovna v tu dobu, tak prostě ty záda jako ucítíš. Zase pokud to není úplně extrém, teď už píšeš, že dobrý, tak to tak může být, že prostě zapojili se svaly i v té bederce, i v těch zádech se prostě zapojili. A na tom samozřejmě není nic špatného, pokud se to jako nepřeklopí do jako velké, že jo, bolest nějakého ústřelu a podobně. Takže zkusit si třeba i při dalším tréninku víc protáhnout, víc si pobejt v tom stretchingu, protože já to tam mám kraťoučky, že jo, ten závěrečný stretching, tak se zkus třeba víc protáhnout, pustit třeba i video, jak mám protahovací bonusových videích, stretching nebo na YouTube. A zkus se třeba po tom tréninku, když uvidíš, že to bude podobný nářez, že si tak budeš cítit, že je to podobný nářez a že je to náročný, tak se pak víc protahni. To často stačí, když jsou takhle jako cítit záda, ale naštěstí nic jako víc, tak to je o tom, že to chce třeba po tom tréninku jenom víc protáhnout a už je cítit nebudeš, jo? Nebo se to nikam dál nebude posouvat k horšímu, takže to bych udělala. A jako jestli samozřejmě si tam něco, jestli jsi to cítila proto, že ti nějaký svaly nefungujou, že si tam zapojovala něco jinak, než máš, tak to já ti takhle nedokážu úplně zkontrolovat. No samozřejmě většinu těch cviků můžete cvičit špatně, protože u vás nestojím a i když se snažím sebe víc to vysvětlit online, a upozorňovat na ty chyby, proto tam mám šárku, že jo, abych ty chyby viděla, které děláte a které se běžně dělají, tak nestojím u vás, abych to věděla a to není v mých silách, takže jo, a bavili jsme se tady na začátku o tom zadečku, je to možný i tím, že třeba prostě fakt nefunguje zadeček, tak to prostě ty bedra přeberou v nějaký určitý chvíli, takže tam je spoustu a spoustu možností, proč se to děje. A jedno z řešení je se víc po tom cvičení protáhnout. Pokud prostě se z toho nestane nějaký ústřel a tak, že bychom to měli fakt jako akutně řešit, tu techniku, aby se to už znovu, že jo, nestalo, nebo stejně já bych to úplně asi moc nevyřešila, tam pak jako fakt bych musela odkázat buď k nějakému osobnímu trenérovi nebo k fyzioterapeutovi, který by ti s tím pomohl, že tam bude prostě v tom těle fungovat něco špatně, ale pokud je to jenom takový, že to prostě lehce cítíš a to, tak stačí mnohem víc třeba si protáhnout ty záda, pobít v kolíbce, jo, prostě předklony, úklony do stran a prostě víc si to protáhnout, to určitě pomůže. Vůbec jako všem, kdo byste cítili někdy takhle záda, tak je dobrý víc, nebo vůbec cokoliv po tom tréninku, tak si pustit ještě nějaký protahovací video a vybrat si z toho cviky, který se jako naučíte a budou vám dělat dobře, tak si tam prostě zařadíte sami, skončí, že jo, moje video a vy si ještě prostě pobudete na té zemi a doprotáhnete se tak, jak potřebujete, jak cítíte a co víte, že vám třeba minule dělalo a udělalo dobře. To je jako ideální. Jo. Jinak by ty videa byly hodinový, no, kdybych to měla mít všechno tak, jak je potřeba, ale to by spousta z vás, za první by vás to třeba nebavilo a za druhý na to nemáte čas, takže proto je ten stretching tam takový jako ošizený. Tak. Ahojky, Péťo ze Sokolova, taky zdravím. Dani, jaký máš názor na jezení rajčat, paprik, okurek v zimě? Ano nebo ne? Děkuji. Jaký já mám na to názor? No, názor mám takový, že já to jim pořád, všechno, když mám na to chuť. A dost často se stane, že ta chuť na to právě ani není, protože je zima, že jo, ty, a ještě já to, jako když už to jim, tak to musí je vychlazený, takže z lednice.
A málo kdy se mi v zimě jako stane, že bych jako přišla domů a řekla si, jú, salátek, prostě se studenýma rajčatama. To si spíš dá jako fakt čajíček a zelňačku, jo, než studený salát. Ale pokud na to chuť mám, tak je samozřejmě jim. Co se týká rajčat, kvalita, že jo, tak to je úplně zase další kapitola sama pro sebe. Takže jestli se tomu někdy vůbec dá říkat rajčata, že ale nějaká rajčatová hmota, takže to zase záleží na každém, jak si tohleto jak má nastavený v hlavě, jak to chce přijímat, jestli vůbec jsou v tom nějaké látky, které by měly být tělu prospěšné, když to někde pak dozrává v nějakých šílených podmínkách a podobně, že jo. Takže to je jako další úplně další věc. Co se týká z hlediska třeba čínské medicíny, tak rajčata v zimě se nedoporučují vůbec. Takže jako je spousta na to pohledu. Papriky, okurky, tam mi přijde, že i ta kvalita, i to, že je fakt jako cítit, že je to jako o něco lepší než ty rajčata. Ale samozřejmě není to úplně jako, nedozrává to, že jo, v přirozeném prostředí, takže není tady, a vůbec jako u nás není, že jo, slunce, aby vůbec jsme to mohli pěstovat, takže zase, když to bereme z toho, kde žijeme, tak vlastně si myslím, že bychom to jako konzumovat teoreticky vůbec neměli. Říkám, z hlediska čínské medicíny to je pak další věc, že rajčata zahleňují, ještě studený z lednice zahleňují, ochlazují, takže tam jsou zase pak tadyhle ty další jako věci. Ale jak říkám, samozřejmě je zima, měli bychom se víc soustředit třeba na zelí, jako zelní saláty, kvašený různý saláty, potraviny, kořenovou zeleninu veškerou, že jo, různý ty takový ty kedlum, všechno, co se dá, že jo, uskladňovat, na co my tady máme jako podmínky, že nám to přes tu zimu vydrží, tak jako tak by to jako mělo být, ale když mám na to chuť, tak si to dám. Když na to chuť nemám, tak si to nedám. Takže to je jako můj názor. Říkám, je tam spoustu teorií, jestli ano, či ne. Záleží, čemu kdo i věří, že jo. Věř a víra tvá tě uzdraví, takže když si to nastavíš v hlavě, že čínská medicína řekla, že to je špatně a teď si to rajče dáš, no tak jasně, že začneš mít kašel a zahleníš se a podobně, jako jo. To zase je o tom, jak to máme v té hlavě. No, takže tak, no. Ale říkám, ta kvalita, no, to je pak jako bída, to je prostě šílený samozřejmě, no. Ale když dokážeme najít něco kvalitního, ještě jako máme, dalo by se říct, máme ten problém, že můj tchán pracuje ve skladu zeleniny. A oni to strašně vyhazují, ale strašně prostě. To je něco šíleného, jak se plejtvá jídlem, to by z toho člověk fakt, no, nechci říkat co, jak opravdu to je hnus prostě, co se jako děje, jak se plýtvá vším. To mě jako vždycky úplně jako trhá jako vnitřnosti. No nicméně prostě spousty toho nosí domů, takže my máme tady těch potravin přísun celoročně, takže když jako vidím, že ty rajčata za to stojí a že jsou zrovna teda z nějaký dobrý země, tak si je dám, no ale když pak přinese ty velký bláťáky bez chuti, no tak to nemá ani cenu tomu tělu dávat, že jo, protože tam nic není, takže tak, no. Tak nevím, jestli jsem ti na to jako odpověděla, jestli jsi čekala nějakou třeba jinou odpověď, ale asi tak. Je to, jak to máme nastavený v hlavě. Úplně co se týká našeho prostředí, tak to není přirozený toto jíst, stejně tak jako citrusy a další věci. Čínská medicína říká ne. A já říkám, když mám chuť, tak si dám, když chuť nemám, tak si nedám. To je celý. Pokud je to trošku kvalitnější, že to poznáme, že v tom něco je. Protože zase proč jíst prázdnou hmotu, že jo. Jinak já v zimě, když tak fakt jako jedu hodně v těch kořenových věcech a hrozně moc si klíčím, nakličuju si všechny možný semínka, mám nakličovací nádoby, mám tam spoustu semínek od řetkviček přes hrášek, po nějaký pak choy a všechny tady všechny možný mungo klíčky si dělám. Takže všechny tady ty a luštěniny jíme více. Prostě zase jíme zeleninu tadyhle z toho jako směru. Jo, že to, co si můžu prostě udělat doma,
a kupujeme si ty microgreens, jestli znáte, microgreens, květináčky s už vypěstovanými jako výhonky, rostlinkami, tak na ty nedám dopustit, to je prostě super. Takže spíš jako zeleninu tadyhle s tím směrem, no, se ubíráme jako a k těm luštěninám. Zelí, a zelí to jako můžu úplně jako syrový, dušený k jídlu, jako myslím fakt zelňačku si udělat. Samozřejmě zelí to je pro naší lokalitu, je úplně top zelí. Nakvasit si to kvašený jako salátky, tak to je bomba. Spousta vitaminů. A přirozená našemu prostředí a tím pádem si troufám říct, že i tělu. 24 tisíc nebo 22 tisíc, je napsané to i to? Já to tam mám fakt takhle blbě? Tak já to hned upravím, jak skončí stream. To jsem teda trumpeta. Jani, ahoj Dančo. Cvičení na míči v kleně bylo super, ale mám problém s časem. Vychází mi to tak jednou za měsíc, jinak jsem v práci. Má cenu chodit jednou za měsíc? Jani, určitě má cenu chodit jednou za měsíc, protože... Tady nejde o to mít, jestli to má cenu nebo nemá cenu. Jde o to, že tím, že tam budu, že to bude jako, že to je vlastně jeho osobní kontakt, tak já ti dokážu opravdu říct, jestli to děláš dobře nebo špatně. Takže není to o tom, jestli by ti to mělo jako všechno jako spravit, jako to jednou za měsíc. Ti, jako kdybys nedělala nic jiného, tak ti to samozřejmě nespraví to, co jako potřebuješ nebo nespevníš a podobně. Ale tím, že je to takhle osobně, tak tam jde o tu techniku a to jednou za měsíc může samozřejmě stačit, kdy prostě i jednou za měsíc já ti tam budu neustále opravovat a říkat, jak máš mít ramena a jak máš mít zastrčený šuplíček a jak to držet a to opravdu potom za nějakých třeba půl roku zjistíš, že ty věci děláš úplně automaticky, ani už na to nemyslíš a pomůže ti to dobrý držení těla do dalšího cvičení kdekoliv, s kýmkoliv, i v plánech, takže tam určitě to cenu má tadyhle v tom směru. Takže pokud by si chtěla jako zhubnout, zpevňovat a tak, tak to jednou za měsíc je málo. Ale pokud to budeš brát tak, že tam jdeš hlavně kvůli tomu naučit se to technicky správně, aby jsi mohla cvičit doma nebo kdekoliv jinde a dobře, tak pak je to určitě super a jednou za měsíc to stačí. Takže tě samozřejmě ráda zase uvidím, jak budeš chtít. No, takže když budeš mít čas, tak se přihláš, doráš a jak se ti bude chtít samozřejmě. Je to i o tom, o chuti. No, takže tak. Takže tak, ženy moje, tak doufám, že jsem, myslím, že jsem na nic nezapomněla, dneska jste mě tolik nebombardovali, jako posledně, takže jsem ráda, a hoďku máme za sebou, já se budu muset jít pustit do té výzvy a do sukínek a asi do miliony dalších věcí, a takže budu končit. Přeji vám všem krásný den. U nás slunce, krásný počasí si užíváme. Mám radost, že je to takový veselější. A uvidíme se zase v dalším streamu. Moc ráda jsem vás tady viděla. A když budete mít samozřejmě zase někdo dotaz, tak v příštím streamu se můžeme vidět. A no a tak. Jsem to tak jako ukončila, teď už nevím, co říct. Takže děkuji vám všem a budu se těšit zase na příště a těším se na srazíky a už se těším i na léto na delfíny zase, že už bude teploučku a že si to užijem. Takže tak. Takže ještě jednou pa, pa, pa a vidíme se příště. Mějte se.